Zdravím vás, tady Lexa a se mnou je tu opět hra Superhot, kde máme tady úžasnou love story mezi Pepou a Marií. Uvidíme, jak to dopadne. Ne, Pepa umřel, tak takhle bychom jako neměli, vole. Bum. Debile. Tak, bum. Fuck you. Dobrý. Quitting time, což je... Fuck you. Bum. Co chceš po mně, vole? Cukřík? Nebo jako co, vole? Bum, bum. Koukej, jak mi to dneska... Shit. Ne? Ty vole, katana nějaká posraná, fuck you. Co to bylo, vole? Soráč. Jsem se do toho nějak zažral, takže jsem úplně pokurvil můj úvod. Takže... Za to... Pardon. Pardon za ten úvod. OK, po tobě vystřelím. Teď vystřelím po tobě, protože jsi zmrt. Takže, jestli jste viděli první díl hry Superhot v mém podání, tak víte, že mi ta hra moc nejde. Přitom jsem, když jsem se na to díval, vole, tak jsem myslel, to je v pohodě, vole, to je lehká hra. A ona je i krátká, tak to bude na 3 party, vole. Ale v mém podání to bude asi na 10 partů, já nevím. Co chceš po mně, vole? Fuck you, vemu si tohle. Já vůbec nevím, jestli po mně někdo střílí nebo nestřílí. Střílel. Střílel, no. Takže znovu. Tak, boom. Máš po hlavě, tady máš, ty vole, nemáš. Jsi byliš prdel a chcípni. Vedle, nasrát, vole. Boom. Tak. To nepotřebujeme. Boom. Vedle. Boom. Trefil jsem se, dobrý. Boom. Trefil jsem se, dobrý. Utíkám sem, protože tady bude enemák. Fajn. A teď už nebudu mít asi náboje. Jo, mám. Fajn. Ale teď už asi nebudu mít. Takže si vemu tohle. Teď nevím, kdo po mně střílí tamhle, ten idiot. Já to po tobě hodím, nebude ti to vadit, že ne? Boom, boom. Boom. Co je, vole? Ne! To snad ne. Jsem z toho úplně naštvaný. Tak, tady máš. Boom. Tak. Boom. Dobrý, bez hlavy. Fajn. Tady máš, na oplátku. A pak tady mám nějaký squirting time. Je super. Takže rovnou střelíme tebe. Jak to? Jdi do píči, ty idiote. Tak. Ruce vzhůru. Shit. Tak to jsem přežil. Vůbec nevím jak. Dobrý, tohle jsme trefili. Tohle bychom mohli taky trefit. Jo, jo. Dobrý. Tak, a potom tady bude ten kataňák ještě někde. Co je, vole? Ne! Ne! Tak teď nevím. Můžu něco vzít, super. Já je můžu zabít přes stěny? Tak to je dobrý, vole. Jsem nevěděl. Tak katana. Hej, máš. Umři. Dobrý, seš mrtvej, seš. A kdo nám tady zbývá? Boom. Ha! Jsme super teplí. Opět jsme super teplí. Dobrý. Tak co, napíše nám Mařka, kde se flákáme s tím mlíkem? Ne. Ale. Přišli jsme do nějaký blbý uličky. Takže já utíkám, ty vole, dobrý. Špatnou uličku jsme vydodžovali, ale já potřebuju do toho Lidlu. Co to je? Tak jsi normální? Ty vole, on má nějaký samopal, či co? A můžu si tady něco v té uličce vzít, když já si tady nemůžu nic vzít, tak jo, tady je něco, nějaký flaštičky. Bubi, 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 pojď sem.
Pípu, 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 pípu. A? Tady máš flašku. A! Ty vole, hodil jsem po něm flašku a nic mu to neudělalo, tak co je to za supermana, ty vole. Ahoj. Můžu? Můžu jet. Tak, dobrý den. No, už střílí. Wee! Boom! A je to moje. Umři, blbečku. Co to? Někdo je za mnou tady? Ne. Boom, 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 boom. Jste mrtvý? Ne, ještě ne. Čekej. Tak tady? Umři! Vedle. Už? Jak si to mohl přežít, ty idioté? Ha! Dobrý, tak tohle to bylo easy peasy. Co, znovu? Znovu? Tady nám asi vynadá mařka, že se tady flákáme v nějaký uličce. Co to je? Co to je za pičovinu tohle? Nějaká černota tady. OK. Zpráva. Dobrý. Pepo, ty jsi byl zase v té uličce za tou kurvou černou. Ježišmarja, já jsem řekl černou. Za tou kurvou snědou. Že jo? Ty utrácíš peníze za tyhle sty v Hortime. Ano, protože jsi tak obezný. Tak, dobrý. Já to věděla. Ale chci po tobě už takovou dobu mlíko, abych zhubla. Ty nikdy nezhubneš. Nikdy. Já ti povídám. Nikdy. Tak. O, to si myslíš? Já ale zhubnu. Ale potřebuju mlíko. Dobře, ale nech mě si užívat v fudličce se snědejma těma. Ne, ne. Já nechci, aby si se vybíjel někde jinde mimo mě. Je ti to jasný, já jenom potřebuju mlíko. Teď vůbec nevím co, ale jo, srsli, tak to doopravdy, to je teda lamácký. Ty jsi super lamáckej, že jebeš snědý tadyhle ty v uličce. Dobrý, superhot, tak dáme si superhot a uvidíme, kam nás to zavede dál. Potřebujeme, tak to bude asi super hot. Tak, enter, enter, enter. Ano, takže zamítnu to. Blalalalala, Marie je tlustá. Dobrý, Marie je tlustá. A pustilo nás to, super. Jsem nečekal. Kam se to nabouráváme? Tak se kouknu, jestli jsme se konečně nabourali do Lidlu. Ale regály mají prázdný, tyve. Snad ne. OK. Kreknuli systém, to je super. A co jako mám s tím dělat, vole? BOOM! Tady máš. Umři! Super. Mám jenom jeden náboj. To není dobré, toto. Tady máme nějaký další bambitky. Takže ty umři. Tebe jsem nečekal. Dobrý, v pohodě, jsme v pohodě. Jsme v pohodě, nebo ještě někdo? Tady na mě bafne. Kde jsi, ty idiote? Tady jsi. BAM! Dobrý, tak ještě někdo. Si vemu tady samopál. Tady seš. Tak to bylo easy peasy toto. To bylo easy peasy. Tak, co dál? Jsem s nima. Poop. Dobrý. Poop, poop, poop. Ty pičo, co to je? Ahoj. Můžeme tě vidět, no to jo, no. Ale tak rád bych, abyste tady doplnili ty regály, jo, ale tady máte jen jedno mlíko. Zpráva. V novinách psali, že došlo mlíko. No to snad ne.
To je neštěstí. Tak kam mám jít pro to mlíko? Jdi do Kauflandu. V Kauflandu mají poslední karton mlíka. Ale Kaufland je 10 km od Lidlu. No tak to, aby si pospíšil, kamarádíčku. Neříkej mi kamarádíčku, jsme manželé. Dobře. Tak, čet. Skončil, fajn. Jejich vztah Marie a Pepe je docela zajímavý. Tutoriál, jak dostat mlíko. OK. Tak počkáme na signál, zatím si tady jenom prdíme. Jdi, tak já jdu. Zůstaň v pohybu, tak zůstávám v pohybu asi kvůli tomu, abych tady furt neprděl. Tady, když to člověk vychodí, tak nemusí prdět. OK, good. No, ano, sedni si. Nehejbu se. 5, 4, 3, 2, 1. Good dog, ty jsi zmrt, vole. Super. Jdi do prdele, vole. Marie mě teď pojmenovala psem. Což se mi vůbec nelíbí, samozřejmě. Piu. Leď. Leď, ptáčku. Tady máš do zadečku ještě k tomu. A co já tady? Dobrý den. Můžu taky skočit? Aha, já asi nemám. OK. Boom. Tohle si vemu. Aha, se musíme. Umřel jsi, dobrý. Ty vole, já si radši vemu devítku. Protože cesta za mlíkem je ještě asi dlouhá, jak tak koukám. No. Silná medicína. No. Asi jo, no. Počkej. Třeba tebe. To není dobré. Máme tady nějakou bambitku? Nemáme. Ale vemu si to tak a zastřelím ho, protože utíkal jako úplný idiot. Fajn. Dobrý den, to je Marie. To není Marie, ale ta váží aspoň 200 kilo. Takže tohle z toho Marie fakt není. Dobrý den. A ještě někdo? Out of... to není dobrý. God damn, už jsem to mohl mít. Boom. Boom. Ne, vole. Boom. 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 Já jsem tam nalít. Tak to jsem idiot. Co to můžu já, no. Tady leď, vole. Boom. Tady máš. Dobrý den. Vy rozbijte to okno. Já vás teď nevidím vůbec, ale to nevadí. Tak, šup. Jeden je tuhej. A druhý je tuhej, super. Tak, tamhle běží další, to asi netrefím, jasně. Dobrý, ale já už nebudu mít, no samozřejmě. Ale tady máme, tady se nám poflakuje jedna devítička. Ty vole, ale on má, to není dobrý. No jasně, vole, měl samopal. To asi, ty vole, těžko tady něco zmůžu se proti samopalu. Tak, hodíme to, tady vezmeme si, bum, vedle, super, to jsem nepotřeboval zrovna vedle, aby to bylo. Tak, dostal jsem pěknou ránu opět, bum, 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 bum. Kde pak máme toto, tady vystřelíme, super, střelili nás do kolena, to snad ne, toto. Tak, tady máme toto, bum, tak, je to, hop, bum, hodíme pryč. Kde je ta devítka? God damn it!
Tak znovu, doufám, že mi nezmizí ta devítka. Střelil po mně, nestřelil, dobrý. Tak, tady, teď poběží tenhle ten vocas, dobrý, trefili jsme se. Tak, střílí, dobrý, tak ho zabijem. Ne, nezabijem, protože jsme se minuli, jak ta čupka. Ale dobrý, do tohohle jsme se trefili, do tohohle jsme se trefili. Tak, můžu si vzít tohle? Tak, dobrý. Typu, že taky dobrý. A co teď? Fajn. Ale. Boom. Pic. Ale, vás tady je. To není hezké. Ty idioti se naštěstí zabili sami. Ale ještě tady někdo je, takže asi vemu novou bambitku. A tady. Fajn. Jsme super teplí. Dobrý. Tak to bylo docela výživné, toto, tento level. Zahonem pro mlíko. Hello. Tak, nějaká mlíkařská prácečka, dobrý. Bum bum. Ači si vemu další tady. Tak, můžu si vzít tady tu tyčinku. Dobrý, tyčinka. Jsi mrtvej, doufám, že jo. Co dál? Piu! No, dobře. Ale. Vedle. To po tobě hodím? Ne, nehodím, no, protože... Jo, ale dobrý, on zabil svýho kámoše. Tak to je dobrý, ale tamhle je další. BOOM! Ne. OK. Nevadí. Co si můžu vzít? Já si můžu vzít tady tyčinku! Si můžu vzít tyčinku, já jsem nevěděl, jestli můžu vzít tyčinku. Teď si vemu tady lahvičku, kterou rozmrdám o tohle, dobrý. Tak, pistolka. Teď trefíme tebe. No, já tam naběhnu, takže umřu a uděláme to znovu. Fajn. Takže tyčinku, bum, bum. Jsme bez tyčinky. Tak, bum, vedle, debile. Bum, do hlavy. Tak, teď se hlavně trefit na tohle. Tady, tak. Fajn. Vedle, super, vedle, dozad. God damn it. Nevadí. Bum. Bum. Vememe si lahvičku, tady máš. Je to dobrý portský, tak si to vychutnej. Tak. Bambitku, dobrý. Jdeme dál, tohle musíme trefit. Tak, a tady se nám objeví tenhle ten parchant. Tohle bychom mohli trefit. Potomhle hodíme bambitku a vememe si samopal. Dobrý. Good. Mohli bychom zabít oba dva, ano? Ne. Nezabili jsme oba dva. To není hezké. A teď jsme ho trefili, fajn. A co ty? Boom! Jsme super teplí. Ještě ne. To mě mrzí teda. Vedle. To snad ne. To snad ne tohle. No, úplně mimo, vole. Aj ne, trefil jsem se. Umři. Umři, nemusí. Táhni. Bum, bum, bum. Fajn. Vememe si pistolku. Tak. Trefíme tebe. Tak, ty trefíme tebe. Protože můžem. Jak to, že nemáš ten samopal, ty idioté? Vždycky jsi měl samopal, to snad ne. Tak, teď se mineme hezky. Kdo to tady po nás střílí? Ty vole, co to bylo za hovno zase? Ach jo. Ahoj. Vedle, co? No. Tak, tady máš. Já si to vemu tady. Utíkám. Puf. Tak, umřel jsi, dobrý. Co ty? Ty se tady máš objevit? Jak to, že se tam neobjevil?
ale ty vole, málem jsem tam nalít, ale dobrý. Tohle není dobrý. Bum. Fajn. Ale já už nebudu mít náboje, takže jsem v píči. Tak, teď jsem úplně v prdeli, ty vole. Dobrý. Se soustředím. Tak to nejvíc jde. Dobrý. Empty. Fajn. Takže tě zmlátím asi, nebo tě zastřelím, to je jedno. Jsme super teplí, OK. Dobrý, to je, fuf. Co jsme se naučili, no, že mlíko nikde není. Dobrý, tak to není dobrý. Takže teď po nás nějak střílej tady v kleci, nebo co. Jdi do prdele, vole. Nechci umřít. Nejsem pes. Fuck you. Oh. Čekej, kolik jich bude střílet? To snad ne, ty vole, oni budou střílet. Co teď? To si děláš srandu, ty vole, já chci jenom mlíko pro moji tlustou manželku. Ty vole. Ty vole, dostal jsem to do palce. Co teď? V pohodě? A můžu umřít? Good dog, jo, dobrý. Takže jsem umřel. Tak jsem hodnej. To je fajn. Tak, jedno. OK. A ahoj. Boom, boom, boom. Pes. Boom, boom. Boom, boom, boom. Ahoj, fík! Ty vole, co to je za fík, když ho... Dobrý. Někdo za mnou, někdo za mnou. Shit. To snad ne. To snad ne, to tak. Tak uvidíme. Boom, bím, pam, pejsek, tady máš pejska. Boom, bím, pam. Tak, dobrý. Máme si katánu. Tady, dobrý. A teď jsou tady tyhle ty šmejdi. A já bych asi na ně neměl chodit, co? Takže, fik. Máme si tady totok. Bum. Tohle. Pic do bradavky. Pěkně. Tak, vedle. Nevadí. Bum, bím. Watch your six. No. Watch your back. OK, zkusíme, jestli náhodou ho netrefíme. Třeba tady. Ha! Trefil! No to jsem dobrý. Tak jo. Tak jo, tak jo, tak jo. Elevátor. Dobrý den. Puuu, do kulí. Ale tohle to si necháme na příště. Protože teď jsem měl docela dobrou sérii. Ahoj. Kuk. To je hnusné. Dobrá, jsem rád, že jste se dodívali až sem, pokud jste se dodívali až sem. Budu se na vás těšit u dalšího díla v našem úžasném příběhu Pepi a Marie. A papa.